vítejte u dalšího videa, u dalšího vlogu. Dneska to nebude o tom, že vám budu ukazovat, jak co udělat, jak co nafotit, jak co natočit, ale uvidíte zase, čemu se třeba let věnuju a zároveň se s váma podělím o nějaké svoje pocity, co teďka v poslední době třeba vnímám, třeba ohledně koronaviru. Tady dlouho nebylo tohle téma, jsme vlastně v předposledním týdnu toho rozvolňování těch podnikatelských a dalších činností. A mně už ale přijde, že jsme skoro tam, kde jsme byli. Protože když si vezmu minimálně počet lidí v MHD, tak mi přijde, že vůbec žádný opatření nejsou a že už jsou otevřený úplně všechny obchody a už jsou povolený všechny činnosti, protože těch lidí tam bylo fakt hodně. Každopádně, dneska udělám pár věcí tady na počítači a potom už pověžím na vlak a jedu se podívat do Plzně, protože v Plzni budu fotit dvě dámy do vlastně jednoho rozhovoru, tak jsem je přemluvil, protože se mi do toho úplně moc nechtělo, chtěli spíš použít nějaké jako starší fotky, tak jsem je přemluvil, jestli bychom teda mohli udělat nějaké aktuální fotky, že by to bylo určitě lepší a je to vlastně do časopisu jednoho firmního, kdy budou mít společný rozhovor a jelikož ten rozhovor budou mít společný, tak ideálně jsem chtěl, aby na té titulní straně vlastně byly dohromady a takovouhle fotku nějakou starší stejně neměli, tak se mi podařilo je takhle do toho uvrtat a pojedu do Plzně a mám takovou představu, že by se mi chtěl na náměstí společně nějak vyfotit, protože co vím, tak to náměstí tam vypadá docela hezky. Plus třeba najdeme nějaký další místa a nebo uděláme i nějaký jakože business fotky u nich v kanceláři. Takže to je plán pro dnešek, teďka práce tady na počítači, potom se zbalím a nach Plzeň. Takže já jdu něco dělat. Práce na počítači done a teďka už se pomalu půjdu zbalit a vyrazím teda na to nádraží. Jelikož jsem říkal, že možná budeme fotit i vevnitř, někde v kanceláři, tak si sebou chci vzít i tyhle ty světla, tyhle ty softboxy a ještě jednu věc, kterou jsem zatím vlastně ani z té sady, kdy jsem vlastně kupoval tyhle ty světla a to fotopozadí, tak ještě ani nevyužil. Chvilku vydržte, jestli to teda najdu. Věcí je tohleto. Ptáte se, co to asi je? Tak je to odrazová deska. Tak zdárně se mi vybil foťák, takže jak říkám, mám takovouhle odrazovou desku, která je teda z jedné strany stříbrná a můžu to vlastně otočit a mít ji i jako zlatou. Takže uvidím, jestli to dneska budu nějak využívat, ale říkal jsem si, že když budeme fotit ne teda vevnitř, ale i venku, tak by tohle to třeba mohlo nějakým způsobem posloužit. Tak uvidíme. Všechno to teďka zbalím a vyrazím pomalu na nádraží. Tak jelikož jsem asi úplný trotl, tak se mi podařilo jedno to světlo hnedka zničit. A to přitom, když jsem vytahoval tu žárovku, tak když jsem s ní šrouboval, tak jsem vydával ze závitu, ale úplně jsem jí prostě vylomil. Klasika. No nic, jdu to nějak prostě vyřešit. Tak bohužel se mi to světlo z toho nepodařilo vyndat, ale furt funguje, takže ho tam zatím nechám, protože to použiju asi ještě na nějaký tutoriál, ale druhý naštěstí vyndat šlo, takže mám aspoň jedno světlo, to odrazovou desku, tak uvidíme, jestli to vůbec využiju a když, tak jak to využiju. Teďka už směr tramvaj, snad nebude tak narvaná a pak už pendolínem přímo do Plzně. Jsem dorazil na hlavní nádraží, ještě se asi koupím něco k pití a potom už budu čekat na ten vlak, který doufám nebude tak narvaný, snad lidi ještě moc nejezdí. Mám teda první třídu, ale dělal jsem si místenku, tak ale snad by to mělo být v pohodě. Takže za chvíli čau ve vlaku.
tak to vypadá, že jsem asi jediný blázen, který si zaplatil plnění přídu. No, nevadí. Aspoň si můžu v klidu vybrat, kam si sednu, protože jsem si vlastně nedával ani místenku, což už mě mohlo být jiný, když jsem s toho objednával nebo platil, tak většinou to chce právě i tu místenku do toho pendolína, akor do jedničky. Tak si jdu vybrat místo. Takže místo jsem si úplně v pohodě našel, když tady nikdo není. Tak doufám, že už nikdo nepřijde, abych měl celou jedničku pro sebe. A za chvíli vyrážíme, tak doufám, že ta cesta rychle uteče. Je krásný počasí, tak hlavně ať vydrží. A v Plzni se mi podaří všechno zdárně nafotit. Zastávkou mezi Plzní a hlavně nádražím bylo Smíchovský nádraží. Tam naštěstí do jedničky nikdo nenastoupil, takže se mi to splnilo. Konečně mám jedničku jenom pro sebe. Ještě než dojedu do Plzně, tak využiju toho, že vlastně v tom vagónu jsem sám a můžu úplně v pohodě mluvit. Zároveň i pozitivum, že jelikož je ten vagón prázdnej, tak nemusím jít s tou rouškou. Protože kdyby tady ty lidi byli, tak by to fungovalo úplně stejně jako v MHDčku, že prostě tu roušku musíte mít. Takže tím, že jsem tady sám, tak cestu úplně normálně, jako by se vůbec nic nedělo. Jen je pravda, že takhle prázdnou jedničku jsem dlouho nezažil. Co chci ale ještě dodat, tak jak jsem říkal, jsme v předposledním týdnu toho uvolňování. A v jednom z předchozích vlogů někdy jsem říkal, že už se těším, až si konečně zajdu na oholení a hlavně odstříhání. Proto teďka jako z 99% furt nosím šiltovku, protože to háro je fakt hrozný. A naštěstí už pozítří se jdu konečně odstříhat a oholit. Ani nevíte, jak se na to těším, že konečně budu zase vypadat jako člověk. Je to paráda. Prostě tím vlakem. A hlavně dneska většina těch vlaků prostě už má Wi-Fi, úplně v pohodě si prostě sednete, nabijete si telefon, notebook, můžete v pohodě pracovat. Takže když opomenu někdy zpoždění, který prostě ty vlaky mívají, ale dneska naštěstí nebylo, tak je to úplně super způsob, jak někam cestovat, protože čas, který by se třeba trávili řízením, můžete věnovat úplně něčemu jinému. Takže za mě vlaky určitě jo. Jsem konečně v Plzni, v městě piva a co jiného si dát hnedka na úvod než pivínko. To se bude hnedka líp fotit. Takže dopiju a jdu. Já jsem se krásně občerstvil, dal jsem si jedno malý pivínko, aby to focení šlo líp. No a teďka už jsem na náměstí Republiky v Plzni, kde mám sraz na to focení. A já to focení nebudu natáčet, protože za prvý by se to úplně nehodilo a za druhý by bylo lepší, když by tam byl prostě někdo se mnou a třeba to natáčel to, jak já to fotím. Takže radši se na takovýhle typ videa domluvím s někým, abych tam měl ještě tu druhou kameru a domluvím se i s někým, kdo bude vědět, že to budu natáčet a bude s tím v pohodě. Takže tohle úplně neuvidíte, ale někdy do budoucna bych takovýhle video asi chtěl udělat. Takže já teďka jenom počkám, až mě dorazí vlastně dámy na focení a doufám, že to všechno zdárně nafotíme. Věřím, že jo. Focení je za mnou,
Všechno jsme nakonec zdárně nafotili, vevnitř jsme nakonec ani nebyli, takže světlo jsem ani nepoužil, ale použil jsem tu odrazovou desku, takže uvidím, jak to nakonec vyjde, ale věřím, že to bude vypadat dobře. No a vlak mi jede zhruba za hodinu, takže si půjdu dát ještě nějaký pivínko a potom vyrazím směr Praha. Jak jinak výlet do Plzně zakončit než posledním pivínkem? Mám 10 minut zpoždění, ale vůbec mi to nevadí. Spíš je vtipný, že jsem o tom mluvil na začátku videa, že je fajn, že ty vlaky teďka to zpoždění nemají. Ale OK, jsme zpátky, i zpoždění se vrátili. Každopádně z dnešního videa je to všechno. Já doufám, že se vám to video líbilo. Pokud ano, podpořte ho lajkem. Bylo to zase něco jiného, jak jsem říkal, budu dělat tutoriál, vlog, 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 tutoriál, vlog. Yeah. Takže jestli se vám to líbilo, dejte like, zároveň dejte odběr, pokud jste tak ještě neudělali a zapněte si upozornění, aby vám ty videa neunikly. Díky moc a vidíme se u dalšího videa. Čus!